Dobrý den. Zdraví vás devátá planeta. Nazdar. Dor! Se jmenujeme devátá planeta a ne Vata. No. Že prohrál bubeník hlasování. 2-1. Máte nějaký tajemství jako kapela, jako devátá planeta? Ano. No tak nám ano? Řekni. Neřeknu. Velký. Teď velmi důležitá otázka. Proč si myslíte, že vás vaši fanoušci a příznivci mají tak moc rádi? Z jakého důvodu to je? Ne. No, to je dobrá otázka. Protože máme nejlepší rytmus. 3, 4. Užijte si rok s devátou planetou!